Hai, hai da pune de acolo, mai, mai, te văd. Mai, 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 veniți să vă... Hai. Nu, gata? Fenomenul. Gata? Я хочу, кто не обучился. Jasné, a navíc je úžasné. Jo, my jsme patriarka, my jsme teď jde první patriarka. Já ne, to by měl věc. Pan kníže. To nemá nic střed. Já to čekám. A on tu není zvíra je. Jo, dávali pošli. Jo, výborně. Ahoj. Slovátko zdraví, knížete, vítajte. Vítajte, dobré. Vítajte. Dobře, že jste díky. Pane ministře, já jsem se nikomu znovu budem Ciao.
Začne přímý přenos České televize z pravoslavné bohoslužby a my samozřejmě musíme začít přesně v čase. Takže prosím všechny vzácné hosty, aby se i v tomto uplakaném počasí usadili a mohli sledovat tuto mimořádnou bohoslužbu, která dnes tady v Mikulčicích začne za pár okamžiků. Děkujeme. Ten by byl dobře. Já se vám přiznám, já jsem to nikdy moc neuměl. Proč to nedá odpovědět? Já to mám tak stejně. Přivítala velmi vzácné hosty, kteří se tady v Mikulčicích sešli, aby byli svědkem za malou chvíli slavnostní bohoslužby pravoslavné církve.
vítám jeho všesvatost Bartoloměje, arcibiskupa Konstantinopole Nového Říma a ekumenického patriarchu. Dobré dopoledne. Vítám Milana Štěcha, předsedu Senátu parlamentu České republiky, paní Miluši Horskou, místopředsedkyni Senátu parlamentu České republiky, pana Zdeňka Škromacha, místopředsedu Senátu parlamentu České republiky, pana Karla Schwarzenberga, prvního místopředsedu vlády a ministra zahraničních věcí České republiky, jeho eminenci Miloslava kardinála Vlka, vrcholné představitele pravoslavné církve, římskokatolické církve a hostů. Vítám samozřejmě také poutníky, kteří přišli do Mikulášova.